rodinný život. Co? Čere? Teď s nima nemůžu nechat ani pár hodin. Co děláš? Vždyť nic nestalo, snad ne. Není vždy ideální. Kdyby se o ní nepostaral ani den. Klidně týden. Tati, jo, mám ho. Tenhle je poslední, jak se rozdělte. Tak na zdraví. Na setkání. Martin a Venuše. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.